postní nadechnutí. Dobré ráno. Mnohokrát v životě se mi stalo, že jsem byl naštvaný na své blízké. Mnohokrát na ty, kteří mi tolik blízcí nejsou, a mnohokrát na ty, které člověk vidí jen v médiích. Jeden můj kamarád jednou napsal na Twitter, že je potřeba modlit se za jednoho nejmenovaného premiéra. Že je to jediná možnost, jak s tím může něco udělat. To byste nevěřili, jaká diskuze se pod tím tweetem rozběhla. Jak je vůbec možné chtít se za takové lidi modlit? A já si uvědomil, že dokud svou zlost a naštvanost na lidi neodevzdám Hospodinu, nic se nikam nepohne. Vždyť Kristus na kříži se modlil za své nepřátele. Otče, odpustím. A hlavně odpustím, vždyť neví, co činí. Tak tě, Pane, prosím, přijď do našich slabostí, do našich emocí, do našich vztahů. Ať se dokážeme modlit za ty, kteří nám ubližují. Vždyť neví, co činí. Přeji vám krásné postní nadechnutí.